to v podstatě 24. veletrh tady v Jičíně. Začínalo se ze začátku jenom, že to byla předváděcí akce naší firmy, ale postupem jsme to rozšířili, že jsme začali přibírat další firmy, které měly zájem o to vystavování. Tento rok se v areálu sešlo celkem 51 firem. Lidi se nás ptají, proč to děláme u nás, proč zveme konkurenci, když vlastně my spoustu věcí vyrábíme sami, ale myslíme si, že zdravá konkurence je doopravdy zdravá konkurence a zákazník si vybere, co chce. Líbí se mě tady, to se mně líbí, jsou to takové nové věci, člověk co nezná. No a přivedl nás sem manžel, on věděl, tady mají hasiči auto z Jilemnice, no tak jsme se přišli podívat i na jiný. Já jsem důchodce a tady pro tu firmu jsme dodávali asi 20 roků hydrauliku. A je to dobrý, no, tak každý rok se jedu podívat, když mě pozvou. Na veletrhu tak můžete na jednom místě vidět stroje od těch nejmenších, jako je například klasická sekačka, až po ty největší těžké a užitkové stroje. Z důvodu vládních opatření byla letošní návštěvnost menší než předchozí roky. Ani to ale nevzalo organizátorům radost z tradiční akce. Zvážili jsme všechny pro a proti a rozhodli jsme se, že je to akce, které se zúčastní do tisíce lidí. Je to otevřená akce, komunikovali jsme to s krajskou hygienou a řekli, že to může být. Letošní třídenní veletrh doprovázelo i příznivé počasí, takže si návštěvníci mohli vychutnat jak přehlídku strojů, tak i venkovní bohaté občerstvení. Tereza Karanská, Televize V1.